Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks, no a tentokrát tady máme zase takový jenom kratší videjko, protože dneska dokončíme další vánoční kolekci. Bohužel to teda bude už poslední. No a jak už určitě někteří z vás tuší kvůli tomu, jaký tank mám připravený, tak dneska to bude čínská vánoční kolekce. Zase nám teda chybí poslední ozdobička, takže pojďme ji vytvořit, no a potom si ukážeme speciální kamufláž a speciální emblémy. No a samozřejmě si taky zase vyzdobíme stromeček. No pojďme na to. Potřebujeme teda se podívat na kolekci. Tady když si dáme potom čínskou kolekci, tak můžete vidět, že jediný co mi tady chybí je pátá úroveň, vlastně čínský nový rok, dračí chrám. To znamená vyzdobení té chatičky. Takže budeme muset jít na dekorátor. Vrátíme se teda zpátky. Tady si dáme vyrobit. No a necháme si teda vyrobit pátou úroveň, kolekce čínská, no a vyzdobení chatičky, nebo domu. Necháme si ozdobičku vytvořit, no a už by se nám mělo objevit, že máme hotovou další kolekci. Můžete vidět, že už nám to tady dole vyjelo, kolekce sestavena. Za sestavení celé kolekce čínský nový rok získáte následující odměny. Styly čínský nový rok, nápisy šťastný nový rok a emblémy žlutý pes, takže pojďme se na to všechno postupně podívat. Takže se musíme vrátit nejdřív do garáže. No a samozřejmě si vybrat nějaký čínský prémiový tank. Ale ještě než půjdeme na ten tank, tak bychom si mohli vyzdobit stromeček a ukázat si, jak to vypadá, když máte čínský ozdobičky na něm. No a teď už můžete vidět, jak vypadá vánoční stromeček, kompletně ozdobený ve stylu čínského nového roku. Ukážeme si ještě sněhuláka, dům a osvětlení a nakonec sloupky a dvorek, takže pojďme na sněhuláka. A můžete vidět, že teda máme takovou sněžnou pandu tady. Pojďme dál. No a nastavíme si to ještě tady. Dům a osvětlení, takže chceme čínský nový rok. Máme tady teda dračí chrám. No a ještě si dáme čínské osvětlení, neboli teda asijské lucerny. No a poslední, na co pojďme, je sloupky a dvorek. No a teď už to máme kompletně vyzdobený ve stylu čínského nového roku a myslím si, že je teda na čase se jít podívat na tu kamufláž, nápisy a na emblém. Takže vraťme se do garáže. Jak určitě víte, maskování si můžeme ukázat buď na nějakém osmičkovém prémiovém tanku, anebo na nějaký standardní desíce. V tomto případě si vybereme prémiový typ 59. Takže dáme si vnější vzhled. Tady jak už víme si vybereme hotové styly. No a můžete vidět, že tady máme trvalý styl čínský nový rok. No a takhle vypadá, myslím si, že to je teda opravdu hodně zajímavý. Prohlídneme si ho teda i z víc stran samozřejmě. A mě to vzhledově připomíná takový ty ozdobičky, které si můžete pověsit na stromeček. Určitě mi napište, jestli byste si i vy chtěli na tohle ozdobičku pověsit na stromeček v garáži. I když teda bohužel máme tady poslední den už toho, kdy máme tady tu vánoční akci. I tak mi to napište. No a samozřejmě mi napište, jak se vám tahle ta kamufláž líbí, protože mně zase přijde naprosto perfektní. Takže si to potvrdíme a pojďme se podívat ještě na ty nápisy a na ten emblém. Teď mě ale tak napadá, že vlastně my si to nemůžeme ukázat, pokud tam máme tuhle tu kamufláž. Takže vybereme zase nějaký jiný tank a tam si ukážeme nápisy a emblémy. Vybereme si třeba tank VZ-111, dáme si vnější vzhled, no a tady si vybereme nápisy. Překlikneme si to teda na zakoupené položky. A tady už máme ten nápis. Šťastný nový rok. Zase je teda jenom jeden, takže si ho můžeme dát jenom na jednu stranu, ale i tak si to ukážeme přímo na tanku. No a teď už to můžete vidět přímo, že jsem si to dal tady na věž. No zatím to ale sundáme a pojďme ještě na ten emblém. Takže vrátíme se, vlastně ne, nebudeme se nikam vracet, jenom si překlikneme na emblémy. Tady si zase nastavíme zakoupené položky. Tady žlutý pes. Musíme se ho dát teda nejdřív zase na věž. No ale můžete vidět, že kvůli tomu maskování, co tady máme, není zrovna dobře vidět. Takže si to zkusíme překliknout na zimní maskování, tam možná bude vidět trochu líp. No a už ho tam máme. Já si teda myslím, že to vypadá docela zajímavě. No a zase mi napište do komentářů, jak se to líbí vám. Vrátíme se teda už teďka do garáže. No a myslím, že jsme si ukázali všechny odměny, které byly za složení téhleté vánoční kolekce. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud se vám tohleto video nelíbilo, tak dejte dislike, ale určitě napište, proč se vám nelíbilo. A jestli mě chcete podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr. Taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet,
Nezapomeňte se přidat na facebookovou fanpage, která bude v popisku. No a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže zatím čau.